V adventě se nesměly konat žádné taneční zábavy a chlapci ani nesměli chodit na besedu ke galánkám. Učitel Kinčl toto období popisuje ve svých knížkách takto. Vyšly hvězdičky a dívali se do maličkých okének. Malé vrabce u pracharů na výměnku seděli dědáčci a do adventní noci si tichůčko zpívali. A i noc tmavá sa valí, světlo dňa sa ztrácí, dušo, zdaj Bohu své chvály, spěš, lež půjdeš spati. Bylo Mikoláša. V Javorníku u stěhlu seděl hospodář hospodinu malým Jankem a o něco větší Katerinku u stola a tloukli kostky strnek a duranzí. Půjdou z těch kostek tlačit vonavý sladký olej, aby bylo čím mastit koblihy o fašanky. Ten sa ozval zazvonění, zahrkal retaz, učuli pekelný krik, dvera sa otevřely a do izby vešel úctyhodný Mikoláš. Chudě nám Bůh Ježíš Kristus. Děti, byli jste hodné? Byli. A umíte nějakou koledou básničku nebo tak? Svatý Mikolášu, daj nám sladkou kašu. Dobrodiným nohám rostu Pána Boha. Za ty hříchy naše, začem satanáše. Amen. Za to bylo pěkné, za to si něco můžete každý říct. Tak svatý Mikulášu, nechaj jim to tady, podají mi si to potom rozdělat. Tak děkujeme a do příští rok zase. Pánem Bohem. Pánem Bohem. Mikuláš byl uznalý, Katerínka dostala cukrovou panu a moc jablůček, které se Jankovi zdály jakési známé, také viděl u sousedů. Ještě dostali hrušky, orýšky a Jadek dostal perníkového koně a pečeného Mikuláše. Nastal svátek svaté Lucie. Dědinky se podobaly bílému Betlému. U Prývradských seděly tetičky a drápali péry a vzpomínali kdejaké porekadla. Třeba toto. Na Katerinu ledy, na Vánoce blato. Dělaj celý advent nedobrotu, dostaneš zlou ženu. Když ti nedojí na Mikoláša kráva, hoď na ňu prešívku a táhaj za tráčky tak dlouho, až spustí. Od té doby bude mléko jak med.
Naráz sa potichu otevřeli dvera a do izby tajemno vstoupili uce. Byly oblečené do obradního kroja, pre sebia měli prehozené bílé rúcha a v rukách husí krídlo. Tím ometali ľuďom tváre a všetky věci v domě. Ustlaním perinám na pohrádce tlačili rožky a potichu odešli. Tento deň sa nesmilo prísť, uce by pradoucí ženy potrestala ty, že by dostali pohánko a pradeda by jim vyletěli komínem. A děti, ležící za peců, sa po odchodu Lucí modlili takto. Svatá Lucia noci upírá, požehnání dává a nás zastává. Anu Maria, Panna Maria. Nasypala hospodin obilé a česnek, aby žůžel neštípala. Zakryla stůl plachtů a do každého rožka dala koláč. Hospodár omotal okolo stola retaz, aby měl celý rok hospodářství v pořádku a nic nebylo roztáhané. Večeru zahájil najstarší člen rodiny společnou modlitbu. Potom podal každému oplatek s medem a na čele udělal palcem omočeným medu 3 křížky. Štědrý večer. Ve Velickém kútě se vraceli všetci velicí a malí z kostela. Po dědině se ozývalo práskání Tataru Paspírova a slavnostní trúbení ponocného. Pod malučkýma okénkama, které zárily jak očka nebes, zaznívaly nejpěknější koledy, kterých má náš půd moc a moc. Na koledu došly děti, popryli strýčkom, dědičkám, mocháčkom a odnášali si bohatou koledu. Došli též cigáně Kubíkova rodina povinšovat všetkým známým a sousedům.
aj Hospodyni, aj vašim dítkám. Sláva, sláva Bohu na nebi, všetkým ľuďom dobre na zemi. Amen, amen, nech sa stane, Pane Bože náš.